Merci. À votre santé. My jsme přijeli totiž z Francie na přelomu 45. a 46. roku. Vzpomínám na ty velké sudy, na které mě posadil vždycky Jiří Jelínek. A nahoře, na prvním poschodí, tam jsme bydleli. Ta likérka byla podstatně samozřejmě menší. Pro mě dneska Košostovice, já vždycky říkám, je to kormidelní lodí Rudolfa Jelínka i dneska. Satan vracá.